Co všechno v dnešním díle uvidíte? Induction rovnou, abys prostě si myslel, že to bude úplně super, jenže pak jsem myslel, že na to potřebuju miliardy koulů a macerovat ho a... Hele, počkej, já už mám 30 koulů dostu. Proč se tu pes zrovna položil? No dobře, tak se nemusíš ani zpívat. Taky se to slyšel. No, tak čau, tady tady Michal a Čeky. Ahoj. A vítáme vás u dalšího dílu z naší Tekkid série a... 11. No, u 11. a co v dnešním díle budeme dělat, tak... Lepší kolektor a co ještě? A já se teďka na začátku netka vycraftím World Anchor, aby jsme, jak máme vzadu to query, tak aby jsme mohli si tam dát ten, jak se to jmenuje? No, však víte. Ten World Anchor a mohli tam mít už načtený čanky pořád. Tak nějak. Takže jdeme na to, takže první co potřebuju... Počkej, tak já se ještě pouštím stupky, teda... dneska mám pořád čtvrtek, 23. června, 5 hodin odpoledne, před chvilku jsme natočili ten 10. díl. Tak jo, takže se tam ještě nabít tohle. dobrý, no tak jo, tak už dneska udělám ten kolektor MK2. Já teda tady mám ten, já už ten kolektor vykopu. Teďka to potřebuji diamond block, takže díky za 9 dia, který nemáme. Máme 4 diamanty! Kolik jich pojďme na Anchoru! Neřej. Kde máme ten, dej mi ten pickaxe. Počkej. Okamžitě! Čekaj. Dneska na tebe vůbec nebudu hodnej. Jo, pojď to. Nebo ti nedám. Hej, ty jsi viděl, co se teďka právě stalo za megabook? Víš, co se stalo? Ne. Protože jsem viděl, že tam craftíš, ne? Tak jsem přemýšlel, jestli ti to choiznu, jo? Tak jsem si řekl, že ne, vyšel jsem z toho craftingu, pak jsem to došel zpátky a viděl jsem, jak jsi to zrovna vycraftil. A já jsem kliknul toho prázdního políčka a najednou ti to ten load anchor vyhodil z inventu a dalo to mě. Tak počkej, vyměna za krumpáč? Tady máš ten load anchor. A tady máš ty krumpáč. Ty už nejde. Ne, ti to dám, nebo já ti to dám! Už to máš! A, počkej, mi se udělali dva. Lol. Co? Sleduj mají ruku. No. Jeden. Druhej. Jeden. Jak mám post, taky je jaký ty... Tak já ti jeden hodím, abys viděl. No. Mám ho v ruce. Co? Počkej, zkusíme to ještě s něčím. Počkej, chvilku vydrž. Chci si to vyzkoušet, počkej, děje se. Já to nebudem to tak používat, jo, ale to jenom chci vyzkoušet. Děje se, já tak vezmu 8 dřeva, jo? A já udělám tam udělat. Tak. Co mám udělat já? Ty to teďka vem, jakože to vytáhneš. Vytáhnul jsem to a nic se nestalo. Vyzval mě to hnedka. Zkus to znova. Jo, jsi vzal už tu šestku? Ještě ne. Já jsem ani cvaknul a ona zmizela. Tak udělej to znova. To ti tam ale nevidím. What? Tak já jsem mohl klidně do políčka. Nefunguje? Tak počkej, uděláme to ještě jinak. Uděláme to třeba takhle, dívej se, jo? Tak dám do kolečka železo. Nebo ne, udělej to ty. Dej do kolečka železo, jakoby jsi chtěl dělat česku akorát ze železa. A vidíš v tom, no a dej do prostřed česku, kterou je v tom, tom. Tak, a teďka chvilku vydrž. Co? Vycraftil. Takže normálně cvaknout. Jo, normálně cvakni. No. Ne, nefunguje to. Prostě kam, no víš, jak aspoň máme jednu čestku. A máme dva World Anchory. Kde je ten druhý? Tady. Takový do čistý. Ne, tak to můžeme využít, to si můžeme nechat tady. Když třeba půjdeme někam jinam, tak... Jasně, tak to někam. A to je všechno, co to potřebuje? Jen takhle? Jo.
Tak... No, divný, že to Everzen to nekliknul. V té nové hlavu to můžu stavovat. Přesně ten čánk, jak bude vysoký, jak bude široký, jak bude takový blbej, kolik čánků to bude dělat, kolik to bude dělat tohoto a tohoto, tak to jen položíš, jako jo. Jasně. Tak počkej, jak já jdu položit ten druhý. No já jdu udělat ten kolektor. OK. Takže potřebujeme no neudělám, protože potřebuji diamanty. Jak budeš těžit? No, ty budeš těžit! Já jsem těžil posledně. Kvůli tobě i nemáme to, kvůli tobě nemám diamanty. Ne, já jsem především přinesl jich 21. Když jsem se dneska připojil, tak jich bylo 9. Já jsem... Tím, kde je zbytek. A já jsem 17 nakopal taky. A předím ještě taky nějaký, že to je jedno, ale to je jedno, prostě neřeš to. My potřebujeme hlavně, aby jsem já měl jídlo. Počkej, kde mám chleba? Prsti, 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 chleba, tady. Jo, že ti to lítání neubírá na jídle. Tak, už jsem u planin. A čeky má se zase koukám, teh. Hele, napadla mě jedna věc. No. Co kdybychom udělali jaderný reaktor? No, a z čeho? Ze všeho. No to ne, teď tady brečí, že mám málo diamantů, ale... To reaktor? Já to nepotřebuješ diamanty vůbec. No, řek, ostatní materiál. Ani moc, nadívej. Tak mi řekni, co na to potřebujeme, já ti to už tak schválím. Lapis glowstone cirkity. Ach, nevím, kdo má teda běžná s tím Refinite... už reaktor, ale... Refinite iron bronze cír. Ježišmarja. A teď... to má těžit? A málo úplně. Tři od každýho. Tak počkej, tak já už zpátky teda. Zbejt u toho kraftění. Ne. Nebudem to dělat, protože to potřebujeme tady ty šitky, ale i tak to není tak těžký vycraftit. Ne. Ale potřebujeme to kompresor teda. No to je úplně je tak jednoduchý vycraftit, že to není možný, ale tak. Hele, vypadá to, že už se to odbuglo, kámo. Jo? A co? Tak jsi to zase bugnul. Nadera! Čeku, jsi genius! To je jedno. Já chci hlavně jídlo. Já se vrátím zpátky a zkusíme třeba chytit nějaký zvířata, co ty na to. A nebo... Nebo s ním 7 rotten flashe, nebo víc a je rotten flashe, a nebo... Aby si nějaký jídlo namnožil, jenže my nemáme ani jedno. Tak vydrž, tak já vrátím zpátky a uvidíme. Teoreticky kouř by to mělo být aktivní. Mě zajímá, kolik je tam ty hopy. Já přemýšlím. Já přemýšlím, no. Vydrž, tak počkej, já už letím zpátky.
Víš, že ti přemýšlím? Počkej, to kvary už je žijí? Ne, ještě ne. Byl jsi tam? Jo, když teďka letím zpátky u toho. Dobra, nevěděl, kdo jsi byl. Jsi tam byl použít ten Anchor. No to mě taky došlo právě, co jsem si právě myslel. Já mám tady nějakou, mám 4 kosti, jak s toho udělám bone meal a udělám se i víty. Počkej, když chceš, tak já mám 10 chlebů, takže já ti klidně můžu dát na namnožení. V pohodě, já se tady bone mealuju. No okej, okay, já už jsem na totiž u baráčku. Máme zombíka na střeš. No do toho až tak moc nevím, bohu milu, že mi i tak dej chleba. Ale vlastně já si ten chleba udělám. Tak. Nebo mi ho i tak dej. Dej. Padá. Creeper, pozor, pozor, creeper, pozor, creeper. Look! Get wrecked! Počkej. Mňam, to jsem tak krásně zabil, kámo. Ty? Já mu dal kritiku. Nedal. Dal. Nedal, já jsem ho trefil dvakrát lukem a to já ho zabijím na dvakrát. Já už jsem předtím ho takhle trefil dvakrát, sadl jsem ho. Ty, jaký šíp, ale to není můj, škoda. Ne, můj no. Tak kde mám nožit? Kapa. Jdu a zabírej ty dveře. Dej tam vyka jdu, ty nubko! No, jsou ani taky musí být otevřený. No, tak já vezmu, víš, co bysme mohli udělat? Trošku začít stavět ty věže a to jde. My vždycky něco uděláme, nedostavíme to, takže jdeme stavět, kámo. Tak jo, takové marble, nějaký čas ještě namnož. My ho máme kámo sakra hodně, jo, takže... Jo. I dám, jo. Ok, tak nějaký půjč. Takže... Třeba dva staky. Tak 3 staky jsem ti dal. Ok, dík. A sklo si jdu namnožit ještě. Jo, sklo, ale to... Kdyby jsme tu chodbu udělal, tak nějak proskenou, nebo tak, ne? Nebo ne? Asi jo, mohli bychom to udělat tak, že kdyby jeden řádek byl marble, nad tím třeba 2 skla a střechal se marble. Já bych to udělal takhle, dívej. Čekej. Takhle třeba z toho skla. Jo, tak počkej, tak mám nějaký tlustý sklo. Nebo nějaký bloky. Čekej, chvilku vydrž. Kam já mám jenom tenký, 50. Máme aj normální! Jo, tak mě ho pojď ukázat. Máme ho podle mě dole. Tady jsou 2 tenky. Tady jsou 3! No už jsem si bral teďka, ale mám... Tak já jdu namnožit. Počkej, takže Clan Star mám kde? Nahoře. Kam se dá ten Clan Star? Říkám, že nahoře. Tak mě, no tak... Tak žádný nepotřebuju, neřeš. Tak já ti prostě skočím, počkej. Ne, tak já to hodím 4 rubíny, to je v pohodě. Já mám jeden život. No právě. Počkej, co jsem to chtěl, nevíš? To sklo. Jo, sklo namnožit. To já použiju alchemy, ne, to nemůžu. Já použiju... Venku, tak ty, protože... Jo, já použiju ty rubíny. Ne? Neboj. Ty, taky u vás dneska takový teplo. Je úplně hrozný, kámo. Kolik tady je? Tak je, chytej. A kam to tam strkáš to sklo, jsem na to teďka nepřišel. To, co chceš namnožit, tak dáváš do toho ohně. No a to co, když tam chceš do EMC, to taky dáváš do ohně. Dobře, tak třeba tady to, má to 192. No, mám 384, kam powder. Do toho ohně hází nějaký random věci, máš různý EMC a pak si můžeš vzít, chápeš? Tak třeba tam hodím železo. A po jednom nebo můžu povíc? Můžeš shiftem povíc. No, a nic se neděje. Počkej, shiftem. No, a kam, kde to mám se teďka vzít? Mě to zmizelo. Víš, Maria, nevím, na to musíš přijít sám. Nemám. Mě zmizelo 13 železa. Nevím, jak ti to mám popsat prostě, to se těžko popsat. Tak řekni, kam to mám, že to mám čekat? Děje se, prostě. Chvilku vydrž, tak tady stavím. Tak já už zavěj taky, pak ti to ukážeš. Jak to odpourávám, a tady máme krásný výhled na náš barák. Hej, kámo, to bude ale pěkný. Jo. Yeah. Co to je? Co to je? Kde? Hlavně jsem si neudělal ten chleba podělanej! Ečkej, já nevím... Zrovna zavájem, co já to jenom slyším. Oh, ne, ne, prosím, ne! Ty kravky, ona jenom mě přijde zombík ze zadu. Kde si? Oh, půl srdíčka. No, měl jsem teda aspoň. Jdu si namnožit chleba, o můj bože. No tak jenom řekni, kde to tam mám čekat. Mám 51 chleba na nera. Kde to tam mám čekat? Počkej. Nejdem, jak ti to mám popsat, jdeme, pojď. Ježmarja, tak tyhle.
Ale já tam hodím teda přes ten shift 3 železa a železo mě zmizí, já nemám nic. A EMCčka mě zůstanou, tak jako řekni mě, kde je problém. Nevím, bečky, já tě nevnímám vůbec. Čkej. Tak. Au, lagy, dobrý. Ne, lagy, ne. Nejsou jako lagy, to je nějaký blok, který já nevidím. Pomoc, hej, pojď sem, prosím. Počkej. No. Dobrý, jste hlína, foj, už jsem vyřešil, jak to udělat v pohodě. Okay. Tak zabiju toho pavouka ještě. Tak. Tak dáme další slot, tak je vyšší. Takhle bych to udělal, takhle bych to udělal. Tak. Takhle bych to udělal, takhle bych to udělal, tak. Tak, teďka potřebuji dát tohle a tohle a tohle. Takže tady se to musí zvyšit. Tak to je potom nějak zvětšil, ne? Nebo to bude ještě dělat víc patrový tady tu stavbu nahoře? Víc patrový, ale tak to bude taková věžička, ale... Možná potom zvětšíme, ale tak počkej. Aha, věžička, to stavím jako barák. Tak uděláme třeba křídlo. Však jo. Počkej, ale... Proč se mi to takhle nelíbí? Jo, protože to potřebuji udělat dnes nějak takhle, asi bych řekl. Jo, takhle to bude hezčí. Tak, ježišmarja, to je tak složitý stavení. Jo. Ne, počkej, co to je tady? To bude vybrat hnusně, tak to trošku ještě o jedno vyšší. Tak. Já bych osobně teďka udělal dvojitý. Pojď se podívat, jak to tady udělám. Počkej. Chci zase tohleto. Jaj. Tak já takhle půl bloky tady dám. Takhle to vypadá jako plný blok. Ty už si to vypadá jako plný blok, protože to plný blok není, tak. A co? Tak, dobrý, tak. Tak bych to dělal sklem, co ty na to? Máš sklo, teda? No, když jsem ti hodil 3 staky nebo kolik. Jo, tak chceš, tak počkej, jak já ti 2 staky dám. Já mám miliardy staků! Ano. Prosím tě, za jeden kobl můžeš dát jedno sklo, tak jako. No, a kolik máme koblu? Tak jsem dělal ten koblu s tou generátor, že? Máme ho několik staků, a když tam hodíš jeden rubín, který má hodnotu 1000 něco, tak... tak to můžeš udělat 1000 marblu, nebo skla. Můžu ho odeštít. No, dobře, no tak. Někdy mě nepuštěj server a já tady budu těžit. Jo, klidně nechám puštěnej pořád. Hlavně jsem se dneska chtěl s tebou už domluvit na tom veřejném serveru. Jo, už bys tam ho klidně dneska spustil, nebo něco takového. A udělali bychom na to video. Tak, počkej, já. Jestli tak zaskočíš, ty kráso. Počkej. Tak. Aby jsem to udělal, počkej, aby jsem to já nevím, proč to já... udělal jako co nějaký dárek. Jo? Jak dárek? No tak to bude dárek za 10. díl. A já to jsem nemyslel jako, že třeba měsíční výročí tady to série, co ty na to? Tak já nevím. Máme 10. díl, to bude to taky výročí. To 11. No tak 11. no. Když mě dávám dřevo, proč jsem si bral? My bychom potřebovali, aby se to MFAčko nějak rychlejš nabilo. Já už bych si přál udělat lepší věci. Já potřebuji lepší solární panely. Třeba medium, co? To by bylo kámo mega. Medium? No, to by kdybychom měli medium kámo, tak jsme úplně za vodou. King. A nebo bychom mohli třeba udělat nějaký timelapse, jak craftíme jak blázni. A třeba bychom udělali ještě ten, co je nad medium. Já to teda nevím, jak bychom udělali pořádně, ale... dá se to. Jaká škoda. Tak jako kamo takhle ničím. Ničím ty. Tady musím vykopat celý, aby to vypadalo aspoň trošku pěkně. Takhle ty kráso. Já bych udělal takovou maky. Nějakou základnu bych tady udělal dole. A potom věž. Jo, to bude dobrý. Postav si to jak chceš, hlavně ať to máme hezky. A ne, tohle chci takhle, tady takhle chci dát hlínu, nádhera!
Že bych to chtěl trošku posunutý, počkej, já bych to takhle chtěl. A jsem furt také ještě jednou tou věci, jestli překlikávám do inventáře a nikdy si neuvědomím, že mi to tady dá samo. Ty ruky. Počkej, bych to udělal takhle. Taková bude to takhle pěkný, já myslím, že jo. Jo, tak to vypadá, že to je hezky. Počkej, to ještě odpok zvýšíme. A ty věži bychom vždycky mohli začínat a končit, co ty na to? Však jasně. To by se mi potom vzalo hrozně nízky, já to udělám takhle. Já to udělám na úrovni, já si vezmu ten jetpack na sebe. Ať... Jsou marmurové schody? Nejsou, ale to děti spolu, když už z půl bloku se dajou jet jakoby schody, dalo by se říct. Jasně. Čiže ty schody nahoru mám jako z těch půl bloků právě. Jo. Já už mi teďka něco napadlo. A to bych potřeboval přímo schody. Na co? Na střechu, na takovou jakoby zašikmenou. Ne úplně klasickou střechu do špičky, ale takovou jakoby, no prostě o, to se dá taky udělat pomocí půl bloku, kámo. Jo? A jen tak v televerzi se ty, když už jsme u toho, tak v televerzi Minecraftu se ty bloky přesine to. Ne za ty schody, přesí do toho rohu se takne to. Jasně. Ne, víš co myslím? Neotáčej. Neotáčej, no. Ale myslím, že bych tohle udělal ze skla. Jo, to by mohlo být pěkný. Ne, tady ty boky bych udělal z marblu, ať je to takový zase. Aha, je došel marpo. Máš ještě nějaký? Mám hodně. Když ti nějaký hodíš, třeba zase 300 taky, kde si? Jo. Aha, ty děláš skleněvou střechu. No právě, to by mi přijde lepší, protože... Jo, když tam, prosím tě. Bude ty podbloky na ně hrozně divně svítí, já ti dám třeba 20 taky, jo, protože já mám už potom sám málo. Ok, díky. Teď mám u sebe 30, takže já si jdu ještě namnožit, ok? Ok. Nebo já si jdu podívat, jestli tam ještě nemám nějaký, protože já mám taky pocit, že tam možná ještě nějaký mám. Když si teda úplně nejsem jistý. Pokud jsou, tak jsou někde dole, v těch cestách. No tady nahoře nejsou, tady ne. No, takže... Zkus pát ještě dolů. Tady je 15, to je teda sakra málo. Tady v těch českách tak nic není. Ok, tak já udělám nové, to nevadí vůbec, kámo. Tady myslím, že mám ještě... A nemám nic, no tak... Ježišmarek, i ten Clay Star říkal, že mám nahoře, že? Mm-hmm. Já jsem tak já ne, ten Energy Cloud to zase položím teda, když jsme už toho. Tady hodím teda jeden alchemik, to nejde. Počkej, tak já se na to chci podívat, tohle chci mít na video. Tak a hodím tam jeden marble. To nejde, on to může zkraftit jenom tohle. Tak počkej, to udělám takhle. Hodím tam mar... Jo jasně, tak to můžu takhle hodit alchemy, jo? Ne. Teďka mě tam zkus říct, počkej, jak já tam zatím hodím ještě tohleto. Já tam hodím ten stack hlíny. Tak já nejen, tak počkej, jak já tam hodím. Kde já mám tady krumpáč tam třeba hodím? To ne, kámo. Tohle se můžu hodit. Co si ještě můžu hodit? A rubínový krumpáč. Gunpowder. 3080 za rubínový krumpáč. Počkej, tak... Mám třeba marble prostě, no mám nějaký staky dobrý, mám ho hodně. A jaká mi to prostě řekni? Přijdi na to sám, já nevím. Ne, prostě. Ne, protože jak se dohodneme o tom veřejném serveru, já bych to prostě udělal, tak mám už 10 dílů. Je to takový, že prostě... Jako měl, jak chceš prostě. Točíme tady ten díl, potom třeba o tom natočíme nějakou informačku. No právě. Já bych prostě ten server přímo založil. Já seženu ty pluginy. Tak já to klidně založím. Když máš tenhle ten server, tak já klidně založím tamten. Tak to je mi jedno, ale tak to je fuk, ale... To klidně založ, ale spíš mi jde o to, že... Co? Čkej, koliko jdeš. Tak ty pluginy tě si poslal tak jako jak chceš, no. Tak ty pluginy, tak to je nějak to ne, to je v pohodě. To si já znám přímo, když si stáhneš přímo jako ten server na a přímo i s tím pluginem k tomu. Mm-hmm. Ty oni se zase vybudou jetpack. Ne, teď to kam ze skla asi dělat nebudu. A nebo... Teď napadla úplně cool věc, kterou bychom tady mohli udělat. Jaká?
Počkej, to bude překvápko pro tebe, Goro. No to jsem tam zvědavý. A, rfáčko je plný. Fakt? Mhm. To nemohu slovovat! A už dlouho nebude. No bude, protože jsem taky dojel ještě něco nabít. Tak počkej, jak já se nabím jetpack, tak vidíš. Nefo, já vydržím, ale... Hele, potom můžu zapojit to druhý mfečko. Tak ho zapoj. Tak jo. Jo, počkej, neuděláme potom rovnou z toho mfsoučko. Já bych to zapojil, to je jedno. Počkej. Aha, on mi to tam i odpočítává, kdy to bude nabitý. Což je fakt. Jo, jak máš jetpack, tak zatím idčkem je dvojtečka a tam ti to odpočítává. To číslo se dělám potom zmenšuje. Schválně si to zkus? Zkusím, ale přemýšlím, jak to teďka udělám. Nebudu dál vedle, co ty na to? Do zdi. Ještě jeden? Mfečko. Bych dál vedle, do zdi. Tak počkej, budeš hluku vydrž. Já bych to udělal, takže ještě bych udělal... Já co hodím, počkej. A nebo prostě vykupu ten LV Transformer a dám ho tady pod to. Jo, já to udělám takhle. Teď hlavně nám to nesmí všechno bouchnout, to bych se trošku naštval. Tak, nejo, tak počkej, jak radši odpojí přístroje. Počkej, ten LV... A máš ten wrench? Ne, to o to mě nebojí, to mě nevadí. Ne, já to vykopu. Dobrý, jo, to z toho to vypadne, dobrý, to je good. Srdečně generátor, to já jsem to zapomněl. Tak ho odkopy, proč to není potřeba. To mu fečko mám kde, počkej. Kam jsem teďka dal to mu fečko? Já jsem vlastně dal do této bedny s těma přístrojema. Dobré, tak, a teďka to udělám tak, že musím trošku jít pod to. To toho mě nesmí bouchnout. Dobrý. Zatím nic nebouchlo. Jo, počkej, musím dát takhle, ne. Tady musí být tin kabel. Tady nevím, jestli musí být ten tin kabel, dobro, doufám, že nemusí. Počkej, tady by možná měl být, ale... Aha, tam musí být, dobrý, to je v pohodě. Ještě ho bouchlo. No bouchlo mi to, ale to nevadí. Jak to jim zasečil. Počkej, já potřebuju... No, už se nabíjí. Ale já potřebuju vědět, kde je... Tady je taky ten kabel, dobrý, mám ho. Pohoda. A tady musí být taky, jo, jasně. Aha, počkej, aha. To podle mě... Ježiš, mi se vybila vazačka ještě, ty. Ještě lepší, tak. Kdyby to mělo být dobře zapojené, já se radši podívám a to radši zkontroluju. Nechceme přijít o žádný, jo dobrý, přístroje, tak. Aha, už vidíte železo, takhle. 8. Já potřebuju... Já jsem 13, to je pěkný. Ej kámo, já potřebuju, ale... Copper cable. Si udělám, to, ne, to není žádný problém. Hej, kam zmizela ta guma? Já jsem vlastně odnesl semka. Už to bude? Ale už to by to mělo jet, ne? Ne, to mělo jet! Čiž jsem transformátor zabojený. Je? Yeah. Nebo to je, co to je? To je transformátor? Co, jo, je, ale já potřebuju to takhle připojit, tak. O, co? Já ti řeknu, jaký jsem, já ti řeknu, já jsem to špatně... A ty jsi zničil ty updatey. Nezničil. Jo, dva chyběj. Nebo počkej. Ti padl? To je vlastně extraktor. Je, prosím tě, uklidni, kámo. Jeden chybí. Vy ten je v extraktoru! Tam byly dva. No a ty máš, ne? Mám jenom dva, který byly v macerátoru. No? Jeden chybí. Byly to ti čtyři, jsem dělal. Čtyři, ale hovno, to by ti padlo. No, tak to prd asi. Víš co, něco řeknu. Víš, jaký je problém, když jde to vysvětlit, děje se, jo? Já jsem to, ne, počkej, jo, já jsem to nepodělal. Já jsem to úplně krásně zapojený, děje se, jo? Já jsem to měl krásně zapojený, už tady má ten transformátor a to. No. A tady byly takhle navezený kabely a takhle ty přístroje. Ano. Já jsem to chtěl, ty přístroje napojit z toho transformátoru. Jenže tím, že jsem položil kabel, jakoby takhle nad to, takhle, přesně, jo? Tak se to zároveň napojilo ten kabel nahoře. To jsem s tím nepočítal, chápeš? Mm. A proto nám odletěly tři přístroje. Dva. Když mám tak dva, no. To stačí. Ježišmarja, aby ses nepodělal. No to se nabíjí. Jdeme se vyspat? Bože, cože?
A jo, já jsem to přidělal do toho druhého MFEčka, já jsem si už říkal o to. Chceš spát? Je tady za chvilku dojde. Já jsem si říkal úplně, jak si, jak je možný, že máme už aj to druhý skoro nabitý a pak jsem zjistil, že se to předhává. Ale já se to prostě nemůžu, chápeš to? Prostě ta hra si spojuje dva stejný kabely, dva jiný kabely do sebe. No, tak to nevadí, teď už to mám zapojený dobře, naštěstí. Ježišmarja, proč to bouchlo? Já ti povím proč. Protože jsem to zapojil dobře. No dobře, zase jinak by to nebouchlo. No tak, zase další přístroje, macerátor, klasika. No, my jsme si měli udělat nějakou autokraftírnu. Tak to si kraftíš ty už ty přístroje. No to vykraftíš ty? No já to nekraftím, to mě to nebouchlo. Ale kdybys to udělal ty, tak ti to bouchne ještě víckrát, prosím tě. No, právě proto jsem to svěřil tobě, abys to už tak kraftil ty. No ty jsi to mi tak zlej! Já? Proč já? Já nečekal, že ti to bouchne. Jau, sakra. Já chcu ten podělanej macerátor a všechno ostatní. Víš, jak moc se mi to nechce kraftit, že ani nevíš jak, že ani nevíš jak, prostě ani nevíš, jak se mi to nechce kraftit. To bude jaká neřvi, no ještě přijdu o uši. Můj bože. Dobře, no tak okej, okay, tak to uděláme tak, jo. Já už mám plán, jo. Já už na to, já tady v tom crafting table tu mám přímo suroviny, takže baxčus. Nemám ty tři flinty. To jsou faily. Oh my god. Když se vůbec tak nechce ničit Gravel, že možná půjdu najít vesnici. Tak to hodně štěstí, kámo. Když jsme prošli takový kus, ještě jsme žádnou nenašli. Ale, o, kámo, já jsem koupil první Gravel, ale padl flint. No, tak. Můžeš kraftit. Štěstí na moje straně. No, teď mi koupil asi 20 ani jeden. Ježíši, další flint, dobrý krás, už mám tři. A bum. Já bych se stvarnul, to bylo po druhý. Co teda to zapomeň, aby mě to bylo po druhý. To bych se smál já tobě, protože... Protože... Proč to nebouchlo. No ale ty bys to musel kraftit. No ne, ty bys to kraftil stejně jako ten kabel, co ti posledně bouchnu. To bylo taky vlastně tady v tom videu. Kdo ti bouchne, dva přístroje ti bouchnou. A prostě to byl jenom podělaný copper kabel, ten je k ničemu. No. A potom to byl ještě macerátor a iron furnace. Ale prosím tě, klídek, to zase takový povyk, nemůžeš toho dělat. Mám někde, že by to bouchlo mě, tak řeš ještě teďka. To není pravda. Ne? Jak to by mal, jak to by... Tam veřval, když jsem se jenom na to podíval. No, si vzpomeň, to bylo ještě taky tady to video. A došel mě, Marble, máš ještě nějaký? Já ti žádný nedám. Nedám, pojď za mnou, prosím tě. Už jdu. Chceš druhé? Jo. Crafting machine block! Tak se to užij. Už mám macerátor. Pec dělat nebudu. Proč ne? Tak čím budeme píct? Vším možným. Já se ptám v čem? Ne čím. Tak mám macerátor, teď to bouchne, ne, nebuchlo. Haha, neumíš to, nebuchlo to, sorry. Si tím moc omlouvám. A teďka ještě je tu pec. Počkej, chvilku vydrž, jo? Já mám totiž takový nápad. Beta induction pec se kraftí z té podělené železné! Teda elektrické. Pojď si pro ten marble, prosím tě. No, tak. Ale... Ještě chvilku vydrž. Jo. Chtěl bych to tak, že dost... Počkej, jak já zatím dám ty upgradey. Doufám, že to vlastně nebouchne. Díky. Díky. Kolik toho máš? Tak.
jedna, dva, a tři, jestli to ze všeho ne... deset staků. Jestli to ze všeho nepostavíš, tak ti dám útrum do konce života. Já nechci krávdit tu prvou pec! To potřebuje ještě iron pec! A počkej jenom. Jasně. A to bys tady někdo stavět. Zpět. Já tě nesnáším! Slyšíš to? Já slyším, jaká nemusíš dělat. Už mám electric pec a chtěl jsem vykrátit induction rovnou, abys... prostě si myslel, že to bude úplně super, jenže pak jsem myslel, že na to potřebuju miliardy koulů a macerovat ho a... Hele, počkej, já už mám 30 koulů dostu. Proč jsem tu pec zrovna položil? No dobře, tak si nemusíš ani zpívat. Taky jste to slyšel. Já slyšel všechno. V tomhle díle dneska možná začnu plakat. To je velmi možné. Proč máme creeper v baráku? Můžeme to někdo vysvětlit? Může se zase snad zavřel dveře? What the fuck? Jo, my vedle baráku. Víš co, jaké právě stalo? Ne. Já jsem prostě s tím creeperem bojoval, jo? No. Dal jsem mu dva hity, většinou že safírovým mečem ho dáš na tři, jo? Mhm. Dal jsem mu dva hity, chtěl jsem mu dát ten třetí, jenže on najednou zmizel. A najednou jsem viděl animaci, jak úplně rychlostí blesku úplně odletěl do skály a tam umřel. Lávu já si jdu uvzít, nevím proč ti to říkám. Taky nevím. A víš proč ti jdu vzít? Nevím. Aby jsem udělal něco, co mě na co potřebuju víc té lávy. Nebo úplně to hezký s jedním kyblíkem lávy. On neví, že to je past, to je dobrý. Ale slyší. Co? Slyší. Co slyší? To co teďka říká. Co? To s tou pastí. Si dělám srandu, prosím tě. Ale ne, a to myslím vážně teďka. Ti ukážu schválně, na co tu lávu využiju, počkej. Já jenom přemýšlím, jak to udělat. Budeš tím topy v peci, ne? Ne. No to vlastně jde, že? Tak. Jsem to pak zapomněl, že asi jde potopit lávou. Tak. No jak teďka tady jakhle? Jak to vlastně veští vysoký tady tu stavbu? Já vůbec, bože cože, jak to, člověka má se tam podívat, jsem tam vůbec nebyl. Ty to je pěkný, kámo. Počkej, já druhý patro, nejsou tam schody? Právě, to jsem se tě právě ptal na ty schody. Já tě tady udělám, prosím tě. Tak, počkej, kde to uděláme? Asi v tom nejširším, ne? V té nejširší části. Tak bych udělal schody, ne? Abych ty schody možná udělal, kámo, úplně takhle cool. Počkej, dívej. Počkej, já tam teďka nejsem, dostaním střechu. Něco napadlo, jak ty schody udělat. Jak to budeš dítně vlastně vysoký? Udělám schody. OK, já si dám, jak to bude ještě nevysoký celkově. To je úplně jedno. Celka má dvě patra. Tak si řekni nějaký počet celkově. Čtyři. OK, a pátý bude vyhlídka, na který vždycky budeme začínat. Jo, přesně tak. Jseš pro? Jo. Tak jo, takže ještě dvě patra. Tak. Má takový krásný schody tady nahoru. Nám budou lidi závidět. Mě napadlo, co by se dneska v tomhle díle dali safe? Nebo v tom minulým teda. Já bych dal safe až na konci, než dohrajem tady tu sérii. Proč? Většinou se to tady tak dělá. Multiplayer už dává se vždycky až na konci. Nebo jako, já nevím klidně, jestli chceš, můžeš ty složky poslat. Mně je to úplně jedno. Ale, je tady Sigoro. Pojď se podívat, ty schody jsou se ti líbí, jo. Jo, tak počkej, jak už letím. Aby k ním možná udělal ještě nějaký... Počkej, tak, nechceš ještě teďka udělat tady to... Ten marble tady, venku. To tady zevnitř kolik právě pěkně. Jo, ty krásu. Jo, tak my už teď budeme končit. Jo, tak já už budu muset jít, tak to ukončíme. Jo, čekej. Tady dodělám jenom poslední věc úplně, jo? Ne, už. Dobrý, už. Pravonem. Dobrý, už to bude. Tak. Jenom ať ti ukážu, k čemu to udělám. Můžeš se jít podívat, pojď rychle.
Však já tady na tebe koukám. Tak ale, jdem. A ne! Pomoc! Dobrý, no. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za schýnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit a zase někdy, ahoj. Čus!